Ne, pro Golmana je dobrý, když na něj nejdou šance, ale Golman by potřeboval nějaký střely, no. Na nás chodí jenom ty šance, bohužel, ale on se v soupeřům proti nám nesemoc střílet, nepřipadá, občas čekají vždycky na nějakou tu větší šanci, což není úplně příjemný, ale od toho samozřejmě jsme tady, jinak jsme odehráli výborný zápas. Tam, kdyby jsme dokázali proměňovat přesilovky a aspoň 2-3 goly jsme z přesilovek, tak dneska Olomouc odjížděla hodně s velkým debatem, si myslím, že tam dneska si myslím, že to bylo pod kontrolou celý ten zápas. Já nikdy nic nečekám, jo, to nejde, ale za prvý jsme z těch 6 zápasů vyhráli 4 jenom, dvakrát jsme remizovali, jo, nájezdy, to si nechat do svých statistik, to mě vůbec nezajímá. Samozřejmě jsme rádi, že ty body máme, to je důležitý. Protože začátek, ať říká, kdo se to chce, že se hraje až v březnu hokej, tak jakmile nemáš dobrý začátek, tak si pak neseš nervy a není to sranda se z toho pak dostávat. My to víme moc dobře, protože loni jsme to tady měli, takže se samozřejmě vážíme těch vítězství, ale nic nepřeceníme, protože stačí dvakrát, třikrát prohrát a budeš v půlce tabulky a budeš zase se drápat zpátky, takže s pokorou půjdeme do dalších zápasů. No šance měli v první třetině na to, no, aby nám odskočili, což samozřejmě bylo klíčový. Že jsme to přestáli, tu první třetinu, pro nás 0-0, bylo to 0-0 po první třetině, tak to byl dobrý výsledek, to byl hodně dobrý výsledek, no a od toho jsme se potom odrazili v té druhé a dali jsme dva góly. Hrozně důležitý byl ten třetí gól v té třetí třetině, no. Samozřejmě, když vedeš o dva góly, tak je to strašně zrádný, sice to vypadá, že to kontroluješ, ale jeden gól to může totálně převrátit. A ten gól na 3-0 byl hodně důležitý, ten si myslím, že tu Olomouc trošku usadil už a že už ani si jako nemyslel, že s tím můžu něco udělat dneska. Já hlavně potřeboval, aby všichni dobře bránili, vole. To je důležitý. Jo, tak se vyhrávají zápasy. Samozřejmě, když ty góly ty kluci dávají, tak bez nich vyhrávat nejde. Samozřejmě jsme rádi, že ty góly dávají. Máme tam teď dva hráče, kteří dávají hodně gólů, Michal a Honza. Samozřejmě budeme doufat, že to bude takhle pokračovat. Dneska se Horinka utrhl dvěma gólama. Je důležité, aby ty góly vždycky někdo dal, ale golman se na tohle nesmí ptát, jako jestli má radost toho, že všichni dávají góly. To znamená, že všichni útočí jako blázni a nikdo nebrání. Takže prosím vás, zeptejte se na to nějaký útočníka.